Elisy, když volá v černém lese kos, je to tvůj zánik. Tvé rty pijí chlad modrého skalního pramene. Když tvoje čelo tiše krvácí, zanech prastarých legend a temného věštění z ptačího letu. Ty však jdeš měkkými kroky do noci, v níž visí plno purpurových hroznů a v modru krásněji rozvíráš náruč. Kam padne tvůj měsíční zrak, tam zazní trnitý keř. O Elisy, jak dávno jsi zemřel. Tvé tělo je hyacint, do něhož mních noří voskové prsty. Naše mlčení je černá sluj, z níž někdy vylézá tiché zvíře a zvolna klopí svá těžká víčka. Na tvoje spánky kane černá rosa, poslední zlato rozpadlých hvězd. Dokonalé je ticho tohoto zlatého dne. Pod starými duby zjevuješ se, Elisy, a s oblýma očima odpočíváš. Jejich modř zrcadlí dřímotu milenců. Na tvých ústech umlkly jejich růžové vzdechy. Na večer rybář zatáhl těžké sítě. Dobrý pastýř žene své stádo kolem lesa. O Elisy, jak spravedlivé jsou všechny tvé dny. Tiše padá po holých zdech modré ticho olivovníku. Skomírá chmurný zpěv starců. Tvé srdce zlatý člun kolébá se na osamělém nebi, Elisy. Chmurné pohledy vrhají na sebe milenci, plaví a zářiví. V tuhnoucí temnotě ovíjejí se štíhlé toužící paže. Rudě se rozpukla ústa požehnané ženy. Kulaté oči odrážejí temné zlato jarního odpoledne. Lem a černí lesa, večerní úzkosti v zelení. Možná nevýslovný let ptáků, stezku nezrozeného podél mračivých vesnic, osamělých let
Astrosek modrá vystoupí někdy ze snulého cosi. Tiše na poli šumí žluté žito. Tvrdý je život a ocelovou kosou se ohání rolník. Mohutné trámy zaklinuje tesař. Na chově barví se na podzim listí. Nižský duch prochází jasnými dny. Dozrál hrozen, v prostorných dvorech je sváteční ovzduší. Sladčej voní zežloutlé plody. Tichý je smích, radosti, hudba a tanec ve stinných sklepech. V soumračné zahradě krok a ticho po zemřelém chlapci. Keř obsypaný bezinkami. Pokojně bydlilo dětství v modravé sluji. Nad dávnou stezkou, kde nyní nahnědle svistí divoká tráva, přemítá tiché větvoví. Šumění listí, jako když ve skalách modrá voda zní. Sladký je kosý nářek, pastýř jde němně za sluncem, jež se kutálí z podzimního návrší. Už nic než modrý okamžik je duše. Na okraj lesa vychází plachá zvěř a mírumilovně odpočívají v údolí staré zvony a temné samoty. Zbožněji poznáváš smysl pochmurných let. Chlad a podzim v osamělých jizbách a v posvátné modři zářivé kroky zvoní do ztracena. Tiše drnčí otevřené okno, až k slzám dojímá pohled na zhroucený hřbitov na pahorku. Vzpomínka na vyprávění legend. Někdy však zjasní se duše, když si vzpomene na veselé lidi, na temně zlaté dny jara. Šebestián ve snu. Matka chovala děťátko pod bílým měsícem ve stínu ořechu, prastarého černého bezu, opita šťávami máku, nářkem drozda. A zvolna se nad nimi soucitně skláněla vousatá tvář. Potichu ve tmě okna a domácí nářadí po otcích se rozpadalo láska a podzimní snění. Den roku byl takto temný, truchlivé dětství, když chlapec tiše scházel k chladivým vodám, k stříbrným rybám. Klid a tvář, když se kameně vrhl před splašené vraníky. V šedivé noci se nad ním zjevila jeho hvězda. Nebo když mrznoucí matčina ruka ho vedla
večer pod zimním hřbitovem svatého Petra. Ve tmě márnice tiše ležela něžná mrtvola a pozvedla nad ním studená víčka. On však byl ptáčetem v holých haluzích, listopad, večer, a zazníval zvon. Otec ho nebudil, když ve spánku scházel po širých točitých schodech. Mír v duši. Osamělý zimní večer. Temné postavy pastýřů u starého rybníka. Děťátko v slaměné chýši, o, jak tiše se v černé horečce propadala tvář. Svatá noc. Nebo když tvrdá otcova ruka ho vedla tiše nahoru, na temnou kalvárii, a v šeřivých skalních výklencích modrá postava člověka šla jeho legendou. Z rány pod srdcem purpurově se řinula krev. O, jak tiše se v temné duši pozvedal kříž. Láska, když v černých koutech tál sníh, modrý větérek rozjařeně se zachytil ve starém bezu. Pod stinou klenbou ořechu a chlapci se tiše zjevil jeho růžový anděl. Radost, když v chladných pokojích zazněla večerní sonáta, v hnědém trámoví modrý motýl vylézal ze stříbrné kukly. O, blízkost smrti. V kamenné zdi se sklonila žlutá hlava. Mlčelo dítě, když v onom březnu měsíc se rozpadal. Růžový velikonoční zvon v hrobním klenutí noci a stříbrné hlasy hvězd. Až v úděsu se spáčova čela opadlo temné šílenství. O, jak tichá je chůze po proudu modré řeky, v rozjímání o zasutých dějích, kdy v zeleném větvoví drost cizího cosi volal k zániku. Nebo když kostnatá starcova ruka ho vedla večer před rozpadlé městské hradby a stařec v černém plášti nesl růžové děťátko, ve stínu ořechu duch zla se zjevil. Tápat po zeleném schodišti léta. O, jak tiše se rozpadala zahrada v hnědém podzimním tichu. Vůně a smutek starého černého bezu, kdy v šebestiánově stínu zmíral andělův stříbrný hlas. Putovat šeřivým létem podél vybledlých snopů. Pod obíleným loubím, kde sem a tam se míhala vlaštovka, byli jsme ohnivé víno. Krásné, smutek i purpurový smích. Večer a temné vůně zeleně s hrůzou nám chladí rozpálená čela. Stříbrné vody stékají po stupních lesa,
noc a němý zasutý život. Přítel, listnaté stezky do vsi. To hnědovlasé dítě, modlitbami vše tiše tmavne v chladu podvečera a úsměv Afry rudne mezi rámy slunečnic, dusna, úzkosti a šera. V blankitném úzkém plášti viděl kdysi mnich její zbožný obraz v oknech domu. Ten obraz lásky v hoři vybaví si, když její hvězdy se v něm slíjí do fantomu. Mře podzim, mlčí černý bez i chlumy a čela tkne se modrý pohyb vody. Žíněná plachta nad tmou katafalku, padají z větví poloschnilé plody, nevýslovný let ptáků, v kterém šumí už smrt a za vším vidět temnou dálku. Záhy zemřelému. O černý anděl, jenž tiše vystoupil z nitra stromu, když jsme v podvečer bývali tichými druhy na obrubě modravé kašny. Poklidný byl náš krok, úžaslé oči v hnědém chladu podzimu. O purpurová sladkost hvězd. On však scházel po kamenných schodech nižší hory, na tváři modrý úsměv a podivně zakuklen do svého tišího dětství a zemřel. A v zahradě zbyla po něm přítelova stříbrná tvář, naslouchající v listí nebo ve starém kameni. Duše zpívala smrt, zelené zetlení masa a bylo to hučení hvozdu, horoucí nářek zvěře. Z šeřivých věží stále zaznívaly modré zvony večera. Nadešla chvíle, kdy spatřil stíny v nachovém slunci, stíny hniloby v holých haluzích. Večer, kdy na soumračné zdi zpíval kos, duch záhy zemřelého tiše se zjevoval v jizbě. O krev, která příští z hrdla toho, jenž zní, modrý květ, o ohnivá slza, do noci vyplakaná. Zlatý oblak a čas v osamělé komoře častěji k sobě zveš mrtvého. V důvěrném hovoru chodíš pod jilmy po proudu zelené řeky. Projasnění. Když nastává večer, tiše tě opouští modrá tvář. Drobný pták zpívá v koruně tamarišku. Mírný mnich spíná odumřelé ruce. Bílý anděl se zjevuje Marii.
nočním věncem fialek žita a purpurových hroznů je rok toho, jenž se dívá. U tvých nohou otvírají se hroby mrtvých, když vkládáš čelo do stříbrných dlaní. Tiše dlí u tvých úst podzimní luna, pochmurný zpěv opilý opijem. Modrý květ jenž tiše zní ze žloutlém kamení. Pašije. Když stříbrně se Orfeus dotýká loutny, oplakávaje mrtvého cosi ve večerní zahradě, kdo jsi ty, jež spočíváš pod vysokými stromy? Podzimní rákosí a modrý rybník šumí nářkem, jenž skomírá pod zelenavými stromy a line se za sestřiným stínem temná láska divého pokolení, jemuž na zlatých kolech šumivě odjíždí den. Tichá noc. Pod temnými jedlemi dva vlci smísili svou krev v kamenném obětí, jak zlatého cosi ztrácel se nad lávkou oblak. Trpělivost a mlčení dětství. U rybníka tritónů opět setkání sněžnou mrtvolou, podřimující ve svých hyacintových vlasech, ať roztříští se konečně ta chladná hlava, neboť jak modrá zvěř stále jde za ním po těchto temnějších stezkách. Pod setmělými stromy zkoumavého cosi, co bdělé a neklidné je nočním souzvukem, jemným šílenstvím. A nebo zazněla struná hudba, plná temné extáze. U chladných nohou kajícnice v kamenném městě. Napadl sníh. Po půlnoci opilý purpurovým vínem opouštíš temné pomezí lidí rudé plameny jejich krbu. O temnoto, černý mráz, země je tvrdá, trpce chutná vzduch. Tvé hvězdy se shlukují ve špatná znamení. S kamenělými kroky dupeš po železničním náspu, s vyjevenýma očima jak voják, jenž dobývá černého valu. Avanti. Trpký sníh a luna. Rudý vlk, kterého rdousí anděl. Tvé nohy zvoní jak modrý led a úsměvem plným smutku a pýchy skameněla tvá tvář a čelo bledne před chlípností mrazu. Nebo se mlčky sklání nad spánkem hlídače, jenž klesl v dřevěné chatrči. Mráz a dým.
Bělostná hvězdná košile spaluje ramena, která ji nesou. A boží supy drásají tvoje kovové srdce. O kamenné návrší, tiše a v zapomnění roztává chladné tělo v stříbrném sněhu. Černý je spánek. Sluch dlouho sleduje hvězdné pěšiny v ledu. Při probuzení zněly z dědiny zvony. Z východní brány stříbřitě vyšel růžový den. Rok, temné ticho dětství, pod zelenavými jasany něha se pase, modravý pohled na zlátlý klid. Chmurného uchvacuje vůně fialek, kolébavé klasy na večer, semně a zlaté stíny zádumčivosti. Tesař přitesává trámy. Meloucí mlýn v šeřivém údolí. Purpurová ústa klenou se lískovým. Muž hrudě skloněný nad mlčícími vodami. Tichý je podzim. Duch lesa. Zlatistý mrak pluje za samotářem, černý stín vnukův. Soumrak v kamenné jizbě, pod starými cypřiši v pramen zhlukly se noční obrazce slz. Zlatý zrak začátku, temná trpělivost konce. Země zapadání. Měsíc, jak mrtvého cosi, vyšlo by z modré sluje a mnoho květů padá na skalnou stezku. Stříbrně pláče chorého cosi u večerního rybníka na černém člunu. Za plavby zmírali milenci. A nebo kroky Elisovy zvoní hájem, hyacintovým, a doznívají pak v doubí. O chlapcova postavo z křišťálových slz, z nočních stínů, klikaté blesky zjasňují skráň, jež stále je chladná, když na zelenavém pahorku se rozezní jarní bouře. Tak tiché jsou zelené lesy našeho domova. Křišťálová vlna zmírající útrosek zdi a my jsme plakali ve spánku. Putujeme váhavým krokem podél trnité ohrady, zpívajíce za večerního léta ve svatém klidu vinohradu, jenž zhasíná v dálce. Stíny teď v chladném klíně noci, truchlící orly, tak tiše zavírá měsíční paprsek purpurové jizvy smutku.
Vy velká města z kamene zbudovaná na rovině. Bezdomovec s chmurným čelem tak němně jde za větrem, za holými stromy na pahorku. Vy řeky mizící v šeřivé dálce. Strašně se bojí hrůzné červánky v bouřkových mračnech. Vy zmírající národy, bledá vlna, tříští se o břeh noci, padající hvězdy. Návrat domů. Chlad temných let, bolest, naděje, chrání kyklopské kamení, lidu prázdné pohoří, zlatý dech podzimu, večerní oblak, čistota. Modrýma očima hledí křišťálové dětství. Pod temnými smrky láska, naděje, až z ohnivých víček rozsakané do stuhlé trávy nezadržitelně. O, tam zlatistá stezka láme se ve sněhu strže, modrým chladem dýchá noční údolí, vírou, nadějí. Zdravím tě, osamělý hřbitové. Noc. O tobě zpívám, divoká rozpuklino. Nočním vichrem nakupené pohoří, vy šedé věže, překypující pekelnými pitvorami, ohnivou faunou, drsným kapradím, smrky, křišťálovými květy. Nekonečná trýzeň, abys polapil Boha, mírný duchu, vzdychající ve vodopádu, ve vlnivých sosnách. Zlatě planou ohně národů v úkol, přes černavé útesy řítí se spita smrtí řeřavící vichřice. Modrá vlna ledovce a mohutně burácí v údolí zvon. Plameny, kletby a pochmurné hry chtíče na nebesa útočí skamenělá hlava. Noční odevzdání. Řeholnice. Do tmy v krytu hor mě sevři v motř a chlad. Krvavý déšť rozsypat, křížční strmě v hvězdném třpitu. Rty se rudě rozlomily v chladné suti komory, ještě smích a zlaté hry a zvon ještě chvíli kvílí. Lunný mraku opadává planá sklizeň ze stromů, svět se mění v hrobní tmu, celý život snem se stává.